Centrální banky po celém světě rozjíždějí první testovací fáze CBDC neboli digitálních měn centrálních bank a dokonce už v příštím roce ECB plánuje spuštění digitálního eura. Jaká náhoda, že pan prezident v novoročním projevu advokoval pro implementaci eura už v tomto roce, že. Přes nekončící diskuze o výhodách a nevýhodách eura pro zemi s otevřenou exportní ekonomikou ležící ve středu Evropy je společná měna logickou budoucností. To by nepochybně byla zkratka k právě zmiňované digitální měně. Někteří věří, že se jedná o krok upředu, někteří mají naopak obavy o své soukromí, svobodu a jmění. Jaký je tady plán centrálních bank se CDC? Jsou alternativní formy peněz, jako je bitcoin a zlato v ohrožení? začneme, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. V následujících měsících budeme frekventovaně pokrývat dění na finančních trzích a světové ekonomice. Sdílením nám můžete pomoci dostat tyto informace do veřejného prostoru, kde povědomí o těchto tématech často chybí. Prvně je třeba správně pochopit, co to je CBDC měna. Když se podíváme na Bitcoin, jedná se o decentralizovanou kryptoměnu, nikdo ji nevlastní a nikdo ji nereguluje. V případě CBDC se naopak jedná o digitální měnu kontrolovanou státem. Když se podíváme na mapu světa, můžeme vidět, že státní digitální měny jsou celosvětovým projektem. Kdy Rusko, Čína, Indie, Austrálie, Jižní Afrika již spustili první digitální měny do oběhu v první testovací fázi. USA a Evropská unie jsou zatím ve vývojové fázi, ale jak jsme si již na počátku avizovali, digitální euro by mělo být v oběhu počínaje rokem 2025. Co to pro nás znamená? Položme si otázku, proč v první řadě centrální banky s tímto celosvětovým projektem začaly. Na to asi dokáže lépe odpovědět sama prezidentka ECB Christine Lagardová. I'm not impressed by cryptos. As I said, I see them as liabilities more than assets. I respect that people want to produce speculative instruments. If they're prepared to lose it all, that's fine. I'm very concerned that it's uh, seducing young people who don't really understand what they're getting into. And one of the reasons I have pushed Our project of the digital euro has to do with the fact that our societies are becoming more and more digital, and we cannot just operate with central bank money comprised of banknotes, coins. And I'm convinced that we must be able to produce a digital central bank currency. That's, that's what we should be able to, to produce, as well as having a payment infrastructure that is conducive to fast. Je zřejmé, že Lagardová vyzdruhuje CBDC měny jako takovou lepší, bezpečnější kryptoměnu. Avšak vlastnostem kryptoměny to má daleko. Kryptoměny jsou svoboda, decentralizace. Naopak CBDC je centralizace a kontrola. Dokonce sama Lagardová v několika rozhovorech zmínila, že CBDC budou sloužit k určité kontrole, mnohdy právě k eliminaci kriminality. Ale co si budeme povídat? Pokud tato technologie umožňuje přehled z jednoho místa úplně o všem, tak mají přehled o tom, co jsme si nakoupili, co jsme komu poslali, kolik jsme toho poslali a proč jsme danou sumu posílali. Nemá už tělesnou podobu. Schovaný uvnitř pevnosti vidí pán Mordoru všechno nedej Bůh, kdyby náhodou naše spotřebitelské chování nevyhovovalo jejich potřebám. To by jsme třeba v rámci zeleného náboženství už nemohli nakupovat naftu do našich aut se spalovacími motory, jí hovězí, jelikož to je taky CO2. Jedním kliknutí myši by zlobivým jedincům mohli omezit platby. Nebo nedej bože, že bychom měli nějaké nevyhovující názory na to, kolik je tu na světě pohlaví. Tak to by jsme byli už někde v Číně se sociálními kredity, kdy hodnota digitálních peněz na vašem účtě přímo koreluje s tím, jak moc poslušní občan jste či nejste. Podobné to bylo i s Green Dealem, kdy lidi jásali pro zelenou pokrokovou Evropu, aniž by vůbec věděli, do čeho se pouští. Až později se ukázalo, že nám zakážou auta se spalovacími motory, uzavřou elektrárny a vlastně tím i způsobí umělý růsen energií, který jsme nedávno pocítili. A teď vlastně v momentě, kdybychom měli CBDC, tak už nám vezmou poslední kousek naší svobody. Podívejme se na to z větší perspektivy. Peníze nejsou nic víc než lasy to, co nakupujeme, reflektuje naše hodnoty. V momentě, kdy to peněz bude pod centralizovanou kontrolou, tak lze velice jednoduše manipulovat spotřebitelské chování a tedy i naše hodnoty a proto stojíme na jednom z největších milníků historie lidstva. Mít důvěru systém se nám už mnohokrát vymstilo a ve výsledku vždy, když došlo k finančnímu kolapsu, státy a banky nikdy nečelili žádným sankcím či reformám. Že na to doplatil prostý lid, který je pak akorát ještě více chudší, jak se nůžky mezi bohatou a střední třídou stále více rozevírají. Nehledě na to, že samotní šéfové bank, co advokují pro ekonomickou stabilitu v Evropě, nejsou žádní andílci. Sama Lagardová byla obžalována za úmyslnou úřední nečinnost soudní sporu v roce 2008, kdy tehdy byla ještě šéfkou Mezinárodního minového fondu. Ve výsledku způsobila škodu za půl miliardy euro a místo, aby čelila nějakým následkům, dostala za odměnu místo prezidentky ECB. Zajímavé také je, že v reakci na digitalizaci eura si Slovensko nedávno odhlasovalo právo platit hotovostí a toto právo zakotulo v ústavě. A co udělala ECB a Brusel? Teď jim říkají, že to není možné, že platí eurem a že to tedy musí zrušit, jinak je postaví před soud a dají jim sankce. Takže už tady máme první náznaky toho, jak je tento projekt síbící koncipován. Ekonomická totalita, kde nic reálně vlastnit nebudeš a budeš šťastný. Stále to ale neznamená, že lidi přestali hledat způsoby, jak se na tuto měnovou kalamitu připravit. Někdo uložil své peníze do kryptoměn a někdo zase do drahých kovů, jako je zlato a stříbro. My se teď podíváme, jak CBDC mohou ovlivnit právě tyto aktiva a zda je jejich význam a hodnota přetrvá, či dojde k závratné korekci. Co se týče zlata, je všeobecně známo, že s americkým dolarem není zrovna za dobře. Většinou, když jde cena zlata nahoru, dolar slábne, když jde cena zlata dolů, dolar naopak posiluje. S tímto vědomím Bydávalo smysl, že státy nemají v zájmu, aby cena zlata rostla, jelikož jejich měny pak klesají na hodnotě. Avšak když se koukneme na to, co dělají centrální banky od roku 2009, můžeme vidět, že neustále navyšovaly své zlaté rezervy. Jeden by mohl spekulovat, že se jedná o reakci na finanční krizi z roku 2008. Já osobně v tom vidím jiný záměr. V rámci stále posilující ekonomiky států BRICS a jejich plánů s digitální měnou podloženou fyzickým zlatem, měnou, než by byla jakýmsi návratem k částečnému zlatému standardu, rozhodně může vyvolávat obavy o budoucnost dolaru, jakožto rezervní měny a tedy i ekonomické dominance USA. Dokonce bych řekl, že ty obavy jsou už na místě, vzhledem k tomu, že HDP BRICS nedávno překročil HDP USA a EU dohromady. Na základě této teorie můžeme spekulovat o tom, že navyšování zlatých rezerv po celém světě může být součástí plánu zavedení dolaru a eura podložených fyzickým zlatem, které by konkurovaly právě zmiňované zlatem podložené měně BRICS. Ale zpět pointě. Vezmeme-li tyto okolnosti v potaz v kombinaci s dalšími faktory, jako jsou stále vyšší náklady na těžbu zlata, tisk ničím nekrytých peněz, tak se očekávat, že hodnota a význam zlata nabíde do nových rozměrů a jeho cena by tedy dál rostla i přes CBDC měnovou reformu. Ostatně tuto prognózu může podpořit i historický fakt, že za 6 000 let, co je zlato využíváno lidstvem jako uchovatel hodnoty a monetární přežilo přes 750 pokusů o zavedení nekrytých peněz. Všechny zkrachovaly a průměrná doba přežití nekryté měny byla 50 let. Co ale krypto, které se zrovna nepišní dlouholetou historií? Avšak můžeme říci, že od doby, kdy kryptoměny spatřily světlo digitálního světa, pišní se velice lichotivým zhodnocením. Avšak bez ohledu na dosavadní výkon existují reálné hrozby v případě implementace CBDC do oběhu. Je evidentní, že kryptoměny nejsou v oblibě států a ECB a proto zde existuje riziko, že v momentě, kdyby se státy rozhodly postavit kryptoměny mimo zákon, nebude už možnost, jak směnit krypto zpátky za peníze. Nejhorší na tom je, že to není zrovna složité aplikovat. Stačí, když komerční banky omezí platební brány do kryptoměn všem brůkrům, jako je Binance, Bitpanda či platebním systémům, jako je třeba Revolut. V takový moment by se sentiment retail investorů mohl velice rychle otočit proti kryptoměnám, což by ve výsledku mohlo negativně působit na hodnotu kryptoměn obecně. Bez ohledu na sentiment retail investorů je také třeba brát v potaz, že většina bitcoinů je vlastně na úzkou skupinu lidí, což v případě velkých transačních pohybů může též významně působit na volatilitu kryptoměny. Osobně faním kryptoměnám a konvenuje mě ideologie je s nimi spojená. Zároveň ale nedržím více jak 5% ve svém portfoliu, když vím, že existují tyto reálná rizika. Ve výsledku nás čeká zajímavé období. Tento proces implementace CBDC digitálních měn bude ještě nějakou dobu trvat a pravděpodobně nebude nárazový, jelikož obecně víme, že občané Evropy nemají zrovna v oblibě představu, že by nebyla hotovost. Proto se CBDC budou zavádět postupně salámovou metodou, kdy každý progres v čase projde bez povšimnutí. Dokonce je zcela zřejmé, na jakou cílovou skupinu se ECB zaměřuje v prvních stádích implementace. Když se podíváme na nedávnou reklamu na digitální euro od ECB, je až podivuhodné, že valná většina osazených herců nejsou starší 30 let. Nevím, jak jinak si to vyložit, než že v první vlně se zaměřují na studenty a čerstvě dospělé lidi. Přesně na ty, co ocení platební vlastnosti digitálního eura a nebudou klást moc otázek, co je to doopravdy stojí. A co myslíte vy? Myslíte, že ubráníme naše korunu před digitálním eurem? Nebo skloníme hlavu před agendou Evropské unie? Zanechte komentář a můžeme se o tom pobavit. Pokud jste až sem, a video se vám líbilo, budeme rádi za odběr a like. Nejvíce ale oceníme, když se toto téma dostane do povědomí široké veřejnosti, kde je to nejvíce potřeba, tak sdílejte, kde můžete. Pokud byste také ocenili pokrytí podobných témat, tak nově jednou měsíčně pořádáme živé streamy, kde rozebíráme aktuality ze světové ekonomiky a finančních trhů. Dodatečně naši členové pak mají možnost klást různé dotazy, na které vám odpovím. Děkuji za vaši pozornost a všem přeji mnoho investičních úspěchů.